čas stišení, rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na pondělí po druhé neděli postní. Evangelium podle Lukáše, 6. kapitola, 36. až 38. verš. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš Otec. Nesuďte a nebudete souzeni, nezavrhujte a nebudete zavrženi. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Dávejte a bude vám dáno. Dobrá míra, natlačená, natřesená, vrchovatá vám bude dána do klína. Neboť jakou měrou měříte, takovou Bůh naměří vám. Téma dnešního evangelia je navýsost křesťanské. Odpuštění, milosrdenství. Ježíš nás jasně upozorňuje, že pokud my chceme, aby nám bylo odpuštěno, a pokud my nechceme být souzeni, pak sami musíme odpouštět a nesoudit. Vzdát se soudu nad druhými, ale i nad sebou, není vůbec jednoduchá věc, zvláště ve chvíli, kdy nám bylo ublíženo, nebo když vidíme jasně chyby. Prožíváme-li rok modlitby, pak právě modlitba, odevzdání se do Božích rukou, je ta nejlepší cesta. Ne já, Pane, ale Ty ukaž svou moc, lásku a milosrdenství. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Martin Brácha, farnost Horní Cerkev. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.